No, jsi hodný kluk, hezky spinkejte, oba dva, jo? Tak, Devinka bude spinkat, Mireček bude spinkat, jo? Oba hezky. Nech jí nožičku. Co se zase vztekáš? Přestaň, bez keců, Miroslav. No, jsi má hodná holčička, ano. Devinko z prvního. Miroslave, přestaň to dělat. Míro. Zase taháš tu deku do prčic, ale už mám plný zuby. Vyndej tu hlavu. Míro. Já ti roztrhnu vejpůl. Nedělej neviditelnýho. Ta ty máš den, dneska tě roztrhnu. Miroslav. To je pako, viď, Devinko. Ty přikrýváš Devinku, nebo co? Jako se mám po tím představit? Deví z prdního už. Nedej se, Devinko. Nedej se. Míro, přestaní tahat s tou dekou. Jste dvojka. Počkej, tě držet nebo. On je pitomej úplně, on tě chce sundat. Už tě sundal, ano. Míro, švihej nahoru. Ale dělej. Švihej nahoru. A flákni sebou. Celej. Míro, já jsem ti řekla, že sebou flákneš a bez keců. Ne,